Myslím, že nám panové lehce závidí, že už jsme obsloužený. Vítejte u videa, kde jsme v Krkonoších na Sněžnicích, teď se obouváme, máme za sebou první noc na Vosecký poudě, jdeme do mlhy, snad se nám v průběhu výletu bude počasí zlepšovat, před náma jsou zhruba další 3 dny, uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet, protože víme, že jediný, co je jistý, je to, že věci se mění. Takže tady mám Sněžnice, čekám na Zuzku, která ještě doboluje poslední věci. A jsme připraveni jít z Vosický na Vrbatku, potom dolů přes Medvědín na okraj Špindlu a potom na chatu Bílýho Labe, do které jsem se opět zamilovala, do téhle boudy. Takže pojďte se mnou, pojďte s náma a krkonožská zimní pohádka pokračuje. Já to obstarám. Stejně vysoký. Ještě nenašla. Napsala nějaká hrozně propagandistická, myslím. Fakt to pijak je vyplastovat. Veselý chyt. Dun-dun-dun-dun-dun-dun. My máme poslední těláček před sebou na chatu Bílýho Labe, kde jsme dneska ubytovaný a já jsem tam byla před asi 2-3 týdnama na skiapovém kurzu a úplně ta chata má taky své vlastní čaro. Jsem si říkala, že to musíme přes tohle tu chatu i se Sněžnicema vzít. Takže ho nám zbývá poslední těláček a máme večerní, podvečerní pohodu. Jak to má být? Šefe. Takový čelíčko, párečko, no. Brku. My právě děláme první kroky dnešní tury. Vyrážíme z chaty z boudy Bílé Labe a teď míříme na Luční a potom pohřebení směr Špindlerova bude a Martinovka, která je naším cílem. Takže ťapeme a přes noc nám napadlo pár centimetrů sněhu, což je hrozně fajn. Stromy jsou krásně pocukrovaný. Úplně,
A takhle je moje představa. Dneska je opravdu nádherně, postupně se zvedají mraky a to strašně všechno fotogenický a videogenický. My jsme si dneska opravdu objednali počasí. Nádherný. A tam nevidí Sněžka. To je opravdu něco úžasného. Máme nějakých zhruba 4:30 a sluníčko pomalu námhle začíná zapadat za hřebínek a stíny se začínají protahovat
A my to máme zhruba kiláček a půl na dnešní chatu nad Slahou na Martinovku. A dneska jsem měla úplně úžasný, krásný den. Fakt takový ten den, který má člověk v zimě, tak možná dvakrát, třikrát, záleží, jak často se samozřejmě v těch horách pohybuje. Ale prostě to je takový ten den za odměnu. Azuro, sluníčko, lehce mrazivo, dobrá nálada, dobrá společnost. Takže byl naprosto boží a ještě to nekončí. Ještě bude určitě naprosto úžasný západ slunce. Takže pokračujeme dál, nasáváme sluníčko s naprostou radostí a euforií. Těpem. V Váních už jezdí rolby, už upravujou. Je tady poslední den a vyrážíme Martinovy boudy do Jakušic přes Lapskou boudu a přes Širenici. Takže tak. Pár kiláčků za Šerenicí už jsme museli sundat sněžnice, protože už nebyl sníh a pomalu jsme dotěpali do Jakušic a sedli na vláček a ukončili tím tenhle ten naprosto nádherný výlet po hřebenech Krkonoš. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa a ahoj!